se jmenuji Miranda a jsem komentátorkou letošního ročníku. Vy budete tvrdě bojovat. Lidé vás budou považovat za hrdiny. Ač boje budou tvrdé a mnohdy budou i ztráty, já osobně vám mohu slíbit nejskvělejší zábavu. Jsou připravené za kraj i Magiro budou bojovat. Nákaza od boje pronikla dokonce do řad samotných mírotvorců. Zapěte! A navěte! Welcome, welcome, welcome! Bude to večer plný krásy a silu. Čeká nás velká módní přehlídka Tereza Toušová! Don't you ever get the point? You're much too smart for me. Why don't we ever play reality? Some like a light.
kładzie szklany w stołu. Podzielaj penisę. Wykazuj odwrotną cios. A potem się musi być z Pamelą. Odsouzen na dobu neurčitou vězení v žaláři. Vyhlášení celkových výsledků hadových her a právě dnes se dozvíme, který z krajů bojoval nejlépe. Sbor mírotvorců a tým hadových her jsem rozpustil a předávám tak moc do rukou krajů. Dámy a pánové, komentátorkou z příštího ročníku hladových her bude půvabná Alberta Moonová. Prosím, veliký poklad! A jako tvůrce příštích her přichází Kieran Sington. A přejeme mnoho, mnoho štěstí do dalších hladových her. Vítězili jsme, díky vám! Získali jsme zpátky ztracenou svobodu, už nikdy nemusíme dopustit, aby v našich krajích vládl strach. A nakonec... A čekaj!